Vážení televizní diváci, dobrý večer. Já vás vítám u letošního prvního dílu našeho seriálku Chvilka adventní. Na začátek mi dovolte, abych zapálil symbolicky první svíčku na našem adventním věnci. Vážení televizní diváci, mnozí z vás se mě ptají a dostávám od vás dotazy, zda budou pokračovat další díly takového celkem oblíbeného seriálku, kde hlavní vlastně věcí nebo hlavním tím dějem je konzumace různých pochutin. Samozřejmě my ty díly připravujeme, vydržte, budou k dispozici. Jenom bych chtěl připomenout divákům, nebo kteří mě sledují poprvé, že seriálek, který je zaměřen na tyto dobroty a zejména dezerty, věnečky, špičky, indiánky, se týká vlastně projevu slasti a rozkoše z jídla. Vážení televizní diváci, já bych v dnešním premiérovém letošním díle v roce 2021 chtěl připomenout nejenom vám, ale i sobě a mým přátelům uplynulé videa nebo projekty, které jsme realizovali. Takže po skončení tohoto mého přímého vstupu prosím, zůstaňte u svých obrazovek a shlédněte vzpomínková videa. Vážení televizní diváci, já si myslím, že je konečně zase po roce čas, abychom se sešli všichni u rodinného stolu a rozjímali. Rozjímali a přemýšleli nad svými životy. Já bych vám chtěl popřát do prvního adventu vše nejlepší a samozřejmě pokud zrovna konzumujete nějaký pokrm, dobrou chuť, vychutnejte si jej a prosím, podívejte se na první vzpomínkové video letošního roku. Naschledanou.
Děkuji. Yeah.